Magic Box uvádí Zilionáři. Vždycky jsem toužil po dobrodružství. Proto jsem začal jezdit obrněným vozem. Zbraně, prachy a neustálé nebezpečí. Bylo to jako sen. Jenže to vážně byl jen sen. Ve skutečnosti byla moje práce stejně nudná jako práce nějakýho poslíčka. Vyzvednout, předat a znova. Vyzvednout, předat a znova. Vyzvednout, předat a znova. Snil jsem o tom, že mě ve službě přepadnou. Abych si dokázal, že se zachovám jako chlap. Ale neměl jsem ani tohle potěšení. Vinil jsem popkulturu. Vyrůstal jsem na špionážních filmech. To byla legrace. Souboje, ničemové ženy. Takový život jsem chtěl, ale nějak mi to nevyšlo. Tak jsem se s tím smířil. A to je ta nejhorší věc na světě. Když v životě neriskujete, nezjistíte, kdo opravdu jste. Jmenuji se David Gaint. V roce 1997 jsem byl tichý chlapík před 40. Ale pak jsem potkal slečnu Kelly Campbellovou. Po 40 letech čekání konečně přišlo dobrodružství. Super! To ušlo. Víš, co bych udělala s milionem? Koupila bych si haldu CDček. Hudba je pro mě důležitá. Co bys udělal s milionem ty? Založil bych vlastní firmu. Víš co? Honil bych zločince. Lovec odměn nebo detektiv, tak asi něco takového. No, to by stačilo. Davide! To bolí! Bože, ukaž to, ukaž, Okay. podívám se, ukaž mi to. Nech to. Fajn, fajn. Bože, Kelly. Vypadá to dobře, Jo? uklidni se, No, je to fajn. dobrý. Málem se střelil do zadku. Kulka prošla jen kalhotem. Jo, cítil jsem, že to bylo Rovnou hodně těsný, prostředkem. přímo mezi půlky. Není to tak hrozný. V pohodě, jen máš pořádnou díru v gatích. Jo, Je to jen popálená kůže. jo. Dej si doma do vany mlíko, to ti pomůže. Co? Cože? Vykoupej se doma v mlíku. V mlíku? Jo, protože tuk pěkně zvlhčuje kůži. Zkusím salátový dressing, mohl by být tučnější. Jo, fajn. Mrknu se. Budoucí paní Gaintová volá svého miláčka. Ale Zlatíčko. ne, to je Jandis. Zapomněl jsem na ní, pane bože. Kam jako jdeš? Zásnubní fotky. To je hezký. Jo, jdu pospátku, nechci, abys viděla můj zadek. Já už jsem ho přece viděla. Kompletně. Třeba mi příště ukážeš ten svůj a budem si kvit. Čau, David. Podle pravdivé události. Jandis, omlouvám se. To je dobrý. Hlavně, že už jsi tady. Hodiny jsem brečela. Vážně? 3krát jsem si předělávala make-up. Kvůli slzám. 3krát? No ale vypadáš fantasticky. Uděláme ty fotky. Krup si dál, Jandis. To jsem si šetřila pro tebe. Prdla si rovnou do mý řiti. To je transplantace prdu. Jak jste se seznámili? Miluju tyhle příběhy. No, když to chcete vědět. Před pár lety jsem byla na koncertu mládeže v kostele. A viděla jsem krásného muže, nejkrásnějšího na světě. Díval se přímo na mě.
Šli jsme spolu na rande a moc jsme se do sebe zamilovali. A pak umřel. Na hadí uštknutí. Na pohřbu jsem byla moc zoufalá. Nezvládala jsem tu ránu. Pak jsem viděla jiného muže, jeho vzdáleného bratrance. Nesl rakev a nějak, nechápu jak, nemohl jí vůbec udržet. Byla totiž hrozně těžká. Pak jsme si povídali. Řekla jsem si, no, můj je mrtvý, tenhle žije. Beru toho živého. A už je to 2 roky. To je teda příběh. Jsme spolu fakt šťastní. Nemohla bych být víc. Já taky ne. Jednoho dne nastal zvrat. Cítil jsem, že to přijde. Kelly je neklidná a nemohla v Lumis zůstat dlouho. Tady máš svačinku. Salátek s extra dresinkem. Davide, děkuju. Yes. Vlastně nemám hlad. Omlouvám se ti. Co se děje? Nejsi ve svý kůži? Pověz mi to. No, rozešla jsem se s Rodným. To snad ne. Ale díky tomu jsem zase hodně psala. Víš co, vložila jsem svý pocity do hudby. Rád bych něco slyšel. Ne, vážně jo? Jo, doopravdy. Miluju hudbu a umění vůbec. Mohla bych ti přečíst aspoň pár názvů, Tak chceš? fajn. Božínku, tak jo. Tahle je Hrabal ses mi v peněžence. Zaspívej mi ji. Dobře. Jaká je? Jo, okamžik. Hrabal ses mi v peněžence, hrabal ses v ní a řekl si mi, já jen hledám Oxycontin, Oxycontin. Hele, co tady vyvádíte? Máte zpoždění. Geňte, jdi s tím svým zarostlým ksichtem něco dělat. Hned! Co jsi mu to řekl? Takhle s ním nemůžeš mluvit, jen on tady má něco v hlavě, je chytřejší než ty. Tak my jdeme, šéfe. Ne. Co máš dneska za problém, Kelly? Možná jsem trochu rozhozená, možná mám špatný den. Jak se ti to hodí do plánu? Já jen chci, aby to auto odjelo kam má. Rozuměla jsi mi? Když nepojedu? Máš padák. Fajn, tak jo. Klidně mě vyraz, mě. Kelly, tohle Ne, zrovna není chci odtud nejlepší. vypadnout už hodně dlouho. Navíc dostanu podporu. Tomu věř. Na tom něco je. Tak víš co? Nemáš padáka. Co když budu někoho sexuálně obtěžovat? Budeš mě muset vyhodit. Co když udělám třeba tohle? A nebo tohle? Přestaň. Ne. Božínku, je to nezákonný, měl bys mě vyhodit. Vyhod mě, je to sexuálně nevhodný, jsem úchylačka. Přestaň. Ježiši. Co když udělám tohle? Kelly! Sexuální tanec! Teď máš padáka. Uniformu tady nech. Kelly, počkej chvilku. Já to uklidím, jen chvilinku. Hej, Kelly, dáš mi svoje číslo jen tak, kdyby něco. Jasně, jo. Nemám propisku. Ne, to teda nemáš. Nahoře máš jenom podprdu, jo, podprdu. Je to pěkný, ta podprda i to v ní, to ti povídám, vážně, jo. Já mám tušku, tady. Bezva. Napiš mi to na ruku. Tuškou? Jo. Musím hodně tlačit, aby to bylo vidět. Jo. Je tady 10 číslic. Jo, 1, 4, 3 na konci. Tak to píšu vždycky, je to zvyk. Mně moc záleží na tobě, mně 1 slabika moc záleží. 4 na tobě 3, tohle dělám vždycky. Je to zvyk. To je bezvadný. Fakt super. Ahoj. Čau. S Kellym jsem se cítil výjimečně. Její odchod z Lumis
byl jako odhození přídavných motorů rakety. Raketa letí na nová, vzrušující místa. Přídavné motory schoří v atmosféře nebo spadnou do oceánu. Přídavné motory nikoho nezajímají. Bez mého pozitivního vlivu spadla Kelly do špatné společnosti. V následujících týdnech trávila čas v drsné čtvrti. V díře, co patřila jemu. Steven Eugene Chambers. Kellyn soused nebo spolužák, možná obojí. Nazvat ho hadem v trávě je urážka hadů. A trávy. Byl to zlodějíček, co kradl vozíky v dětské nemocnici. Kelly dávno zapomněla na Loomis Fargo. Dokud firma nebyla ve zprávách. Policie zatkla Philippa Johnsona, pracovníka Loomis Fargo, obviněného z krádeže 20 milionů dolarů. Johnson v březnu údajně vyloupil trezor Loomis na Floridě, než uprchl do Mexika. Největší loupež v dějinách Spojených států amerických. A nyní předpověď počasí. Asi nám zbývá jen vyloupit banku. Nejspíš jo. Kelly přece dělá v Loomis. Dělala. Dala jsem výpověď. Jo, teď je v Hardys. Je to jen práce a za hodinu mám směnu. Takže se tady mějte. Zatím. Hej, Kelly, jak je to náročný, pokud jde o zabezpečení? Steve, měl bys vystřízlivě. Ale šéfko, nejsem opilej, tak co? Není to tak těžký. Naložíš dodávku a odjedeš. Sama si o tom mluvila. Johnson to zvládnul, ne? Akorát, že ho chytili. Znám tě od dětství. Poznám, když nejsi šťastná. Chceš dělat celý život v zapadlém bufetu, nebo chceš být na té druhé straně, přijet tam ve svém Rollsu a koupit si hranolky na rok? Jen říkám, že potřebujem někoho vevnitř. No právě, Steve, já už ale v Loomis nedělám. Máš tam známý, flirtuješ s každýma kalhotama v okolí. To teda ne. Chci říct, že jsi společenská. To, že chceš říct? Umíš to s lidma, mají tě rádi. Někomu z práce se líbím, neflirtuju s ním, ale je to kamarád David. Dobře, to zní slibně. Jak dobrý kamarádi s velkým Davem jste. Bude se ženit a je to hodný kluk. Jo, to jsme všichni. Chci jenom vědět, můžeme mu věřit a promluvit si s ním o všem? Co k tobě cítí? Líbíš se mu, nebo se mu hodně líbíš? A to bylo všechno ze zpráv. Teď si pustíme muziku na přání. Tvoje snoubenka? Ne. Usmíváš se jako měsíček. Už je tady, hele. On nese růže. Má kytky. I dokonalej. Dobrý, otoč se. Dokonalej. Koupil jsem ti růže. To je milý. Jsou vážně krásný. Tak to mají něco společného se svou majitelkou. Au. Jsou na nich trny. Tvrdili mi, že je odstranili. Je tam pár velkých. Vypadáš úžasně, Kelly. Díky. Každý... Máš tam... Teče tě persona. Pane bože, děkuju. To je ten trn, musím si to zmáčknout. Jo. Proč to není mlíko? A musela bych mít mimino, aby to bylo mlíko. Promiň, jsem nervózní. Bývám větší gentleman. Vysvětlím ti, Dave, proč jsem ti volala. Jasně. Za mnou sedí jeden muž. Nedívej se, je to můj přítel a chce ti něco navrhnout.
Rozumíš? Teď všechno slyší? Ano, slyším všechno, Davide. Dobře. Jak vám mám říkat, pane? Nijak. Nemusíš mě vidět ani znát. Říkej mi Geppetto. Geppetto? Ano, Geppetto. Jako v Pinokiovi. Já tahám za nitky. A se myslí Stromboli. Jak jsi mi to řekl? Ale nic, a se myslíte Stromboli. Geppetto byl jen řezbář. Stromboli byl loutkář. Pokračujte. Prej si se slečnou Campbellovou pracoval v Loomis. Jsi nejlepší zaměstnanec, rovnej jako šíp, čistý jako jeptiška. To teda nevím, pane, ale... Prej ti tolik věří, že jsi jediný řidič, který má klíč od trezoru. To je obrovská čest. A taky obrovská příležitost. Chápeš, kam tím mířím? Chcete, abych sebral peníze a abych vzal... Davide, viděl jsem tě přijít. Jsi pohledný muž. Nedá se nic dělat. Máš silný hrudník a zadek. Máš statný tělo a zasloužíš si víc. Chápete, jak je to vážný? Jenže takovou práci nezvládneš sám. Potřebuješ parťáky. Lidi, kteří ochrání kořist, až se schováš v Mexiku. Loomis Fargo je velký sklad, ale peníze v něm patří bankám. Když je vezmete, vlastně vyloupíte banku. To je federální zločin. 84 měsíců. Ne, Davide, poslyš, jen si povídáme. Víš? Přemýšlej o tom. Jsou nádherné, mami. Jsem jako porcelánová panenka. Ten smoking je mi těsný. Hlavně ta štěrba. Teda šerpa. Vím, že je ti těsný. Já doufala, že aspoň zhubneš pár kilíček. Přestanu jíst sušenky, jak jsi chtěla. Halo? Davide? Halo? Čau. Jo, to je jen z práce. Kelly, proč mi voláš domů? Teď se to vůbec nehodí. Já jsem jen trošku osamělá. Osamělá? Ano, asi mi trochu chybíš, víš? Snad to můžu říct. Vím, že jsi zasnoubený. Ne, neomezuj se, prosím. Tohle bude fakt skvělý, brouku. Já nevím, jestli zvládnu ukrást peníze a utéct do Mexika, prchat před zákonem. A kdo ví, co z toho všeho ještě bude. Jsem trošku zklamaná, že mi nevěříš. Kelly, věřím ti. Ale nevěřím Geppettovi. Co kdybych utekla s tebou? To by bylo to nejlepší, co se mi kdy stalo. Abych byl upřímný. Může to udělat samozřejmě, ale nebude to hned. Ne, to by bylo špatně načasovaný, to je jasný, to by nešlo. No, přemýšlej. Milenci na útěku v Mexiku. Bonnie a Clyde. Mohli bychom jet i do Brazílie. Už jsi byl někdy v Riu? No, byl jsem sotva na letišti a to jsem byl malej. Je to magické místo. Ano, tolik letadel a letušek a kufrů. Ne, Rio. Jo, jasně. Pláže jsou tam asi jako moučkový cukr. Mohli bychom utrácet za luxusní hotely, za drahé negliže a mazat se kokosovým mlékem celý den. Posypat postele lístky růží. Víš co? Jen sedět a jíst džem. Halo? Davide, jsi tam? Halo, Davide? Kelly, beru to. Jdem na to. Vyloupíme Loomis Fargo. Bude to úžasný. Tak jo, no. Už musím končit, musím si vymáchat kalhotky pusou. Cože? Ahoj, Davide. Tady je muž tvých snů. Bude s námi žít navždy. Jako by si vzal nás obě. Mě
i matku. Davide, už si přemýšlel o svatební cestě? Třeba kam pojedete? Mám nějaký plány, jo. Dobrý. Řeknu ti, co nebude dělat, jestli nezhubne. To je moc dobrá sušenka. Technická příručka FBI. Tak, a pak se přesuneš sem. A společně vyrazíme tímhle autem, ale musíme... Kde jsou peníze? Kdo v tom jede? Víme, že máš peníze, mluv! Dělej! Dělej, zrychli! Lepší! Až budeš v Mexiku, budeš se chvíli živit v přírodě. Jo. Přinesla jsem tarantulu. O, Je mrtvá, neboj. je mrtvá? Měl by si aspoň ochutnat, posílit imunitní systém. Není to zlý. Není to tak zlý, jak jsem myslel. Co děláš v mým domě? Co si to dovoluješ? Omlouvám se. Já se tady s tím stavím, uklízím, pacholku. Určitě McKinneymu nevadí, že mu zničím jeho občanku? Ne, McKinney nerespektuje vládní dokumenty jako my dva, chápeš? To je Gaint. Jo, to bylo dobrý. Užij si víkend. Jo, ty taky, chlape. Pozdravuj děti. Jo, ty taky. Davide, ty to dokážeš. Tak jdeme na to.
Davide, jsi tam? Kelly, hádej, co právě dělám. Co? Co děláš? Vykrádám Loomis Fargo. Já to věděla, jsem na tebe pyšná. Je to snadný, je to jen papír, hodně papíru. Papír, co nám změní život. Nám, to se mi líbí. Dvě nádherná srdce spojená navždy. Nechte toho mrouskání kočičky. Radši se soustřeď na loupež, je ti to jasný? Tohle je dost soukromý rozhovor, chytráku. Ne, to teda není soukromý hovor. Je to loupež. Ty vysílačky jsem koupil. Gainte, máš tady ducha. Opakuju, máš společnost. To je Taj, vrátil se. Gainte, slyšíš? Máš... Hej! Kdo je tam? Co se tady děje? Napráskám tě Čedovi, nachytal jsem tě. Taj, není to tak, jak si myslíš. Kašli na Taje, nepřiber ho. Ale Tvrdil jsi, že přes časy nejsou. nejsou. Máš pravdu, nejsou přes časy. Vzal jsem si směnu navíc. Ta příští je moje. Příští je tvoje, jo. Podrazáku. Pozdravuj děti, jasný? Gainte, potřebuješ pomoc. Jaká je situace? Potřebuješ... Jo, to je moje vina. Omylem jsem vypnul vysílačku. Davide, klid, zvládneš to. Jo. Poslouchej mě. Mohl bych tě poslouchat pořád, ale mám tady fakt velkou loupež, jasný? Gainte, už jsou to 2 hodiny. Proč ti to tak trvá? Konec. Myslím, že je to všechno, ještě kamery. Ty páchante! Jsem zamřený. Zatracený plodný boky.
dělá? Pomoc! Ať nevidí tvůj obličej. Gainte, ty idiote, co to děláš? Odemkni. Zasek jsem se! Zkus ty druhý dveře, ty idiote, sil si s tím do škarpy. Taky jsou zamčený. Prý jsou taky zamčený! Krucinál. Zkusili jste ty zadní tupci? Zkusil jsi je? Ne. Asi to není moc pohodlné. To nevadí. Projdeš s tím kontrolou. Je to asi 20 táců pro začátek, pak pošlu zbytek. 20 táců je slušný balík. Je to roční plat. To je pravda. Jo, Máme to. no, ty to máš. Tady, Gepetto ti posílá tohle. Falešné doklady. Teď jsem Michael McKinney. Ano, vlastně je to Gepettův kamarád, dal nám k tomu i rodný list. Mám ho s sebou. Tady máš. A tady je tvůj nenápadný převlek na cestu ze země. No tak. Jsi připravený? Omlouvám se za ty kontaktní čočky. Anaconda měla být značka. No, líbí se mi. Je to super převlek. Jsem jako miminko Ježíše a kočky. Vlastně tak trochu ano. Jo, je to docela hezký, fakt jo. On stvořil i kočky. Stvořil? Tak proč ne křížence Ježíše a kočky, že jo? Tak dokud nás smrt nerozdělí. Volej každé úterý a čtvrtek. Nezapomeň. Jo. O ne, pálí tě oči, hrozně slzíš. To je spíš srdcem, než těma čočkama, Kelly. Jasně. Díky. Dobře líbáš. Vážně? Ano, opravdu. V Mexiku si toho užijeme mnohem víc. Jedna, 4, 3, Kelly Campbellová. 1, 4, 3. Upozornění. Na terminál 4 nastupujte na let 4203. Opakuji, na terminálu 4 nastupujte na let 4203. Počkejte, pane. Stůjte. Dobře, můžete jít. Hezký den přeji. $16.78. Věděl jsem, že je mám. Tady jsou. Promiňte. Jsem kočka. Dosáhli jsme správné letové výšky a zhasnul nápis Připoutejte se. Čeká nás klidný let, doufám. Tak co tu máme? Ztracená dodávka, vloupání. Pachatel vzal 3 kazety, tu 4. tady nechal. Možná si s námi hraje. Má ten David Gaint rodinu? Nebo někoho? Snoubenku Jendis Gartralovou. Tak si s tou Jendis promluvíme. Rozjedem to. Jo.
tohle a tohle. Ztratily se všechny peníze místní banky i Spočítej to na zaměstnanec kalkulačce. Vivian Diesel. Je to jedna z největších loupeží Co? na americké Krucina. půdě. Opravdu šokující Co je? objekt, který otřásl každý 17 milionů dolarů. Určitě. Policie hledá zaměstnance Loomis Davida Scotta Gainta. 17 milionů Nyní vám tohoto zaměstnance přiblížím. Je 172 cm vysoký, lehce podsaditý. Má hezké modré oči, husté vousy, opinku až nad očima a vlasy zhruba na ramena. Dobře, takže je to jasné. Slečno Jandis, mrzí mě to, určitě vám zabere hrozně moc času, než se s tím vyrovnáte, ale víte, musím se vás na to teď zeptat. Kde by mohl být? Nebo jaký měl motiv? Mohl uprchnout ze státu. Možná i ze země. Nikdy se mi nelíbil. Tak, kde bydlíš? Bydlím v Pantanu. Je to hotel s 5 hvězdičkama, má minibar a je tady kabelovka a úplně všechno. To je nobl. Líbilo by se ti tady, musíš přijet, je to super. Kdy přijedeš? Brzo. Jo, brzo. Budu tam. Brzičko. Tak fajn, hrozně moc mi chybíš, víš jak, Bonnie přece potřebuje svýho Clyda. No, už musím jít a koupit babičce kapesníky. Ahoj, Davide. Tak jo, ahoj. Co to děláš? Zbavíme se kámoše Davida Gatena. Co? O čem to mluvíš? O tomhle. Chceš ho prásknout? Chci, je řada na mě. Protože když někoho nenajdou, budou hledat všechny, chápeš? Jsou to další peníze pro Tohle nás. ti ale nedovolím. David Gaint je můj kamarád. Můj taky, Kelly. Za celou tu dobu jsem se s ním hodně zblížil. Taky je to pro mě těžký. Hláme mi to mý slabý, dobrý srdce. To přece nemůžeme, je to špatné. Řeknu ti, co je špatný. To, že tam David nechal kazetu. To je špatný, podělal to. A co když ho chytí? Něco jim řekne, povím o mně i o tobě. A co jim řekne? Nikdy mě neviděl. Neznám jméno. Jsem jen Geppetto. Ale O tobě nic neřekne, Kelly. Je do tebe totiž fakt blázen. Vím, že máš pocit viny, ale to já taky. David se topí. Když si nedáme pozor, stáhne nás sebou ke dnu. Jako bychom byli na lodi. Jasný, on neposlech kapitána. Vypad z lodi, topí se a mává na nás z dálky. A já ti nedovolím skočit za ním. Jinak se utopíme všichni. Musíme ho nechat jít. Bude překvapený a jednou se pro něj stejně vrátíme. Asi tak zhruba za 15-20 let, nebo kolik se dává za tak závažnou bankovní loupež. A navíc ve federální věznici. Je to něco jako vejška s vysokým plotem, chápeš? A pár odstřelovačů. Hrají tam softball, píšou, učí se nový věci, mají řemesla, lukostřelbu, fakt, tak to tam chodí. Nepřekvapilo by mě, kdyby David řekl děkuju za to, co jste pro mě udělali. Super, bude to tak nejlepší, udělám to.
kruci. Dobrý den. Raidel Quintero, Interpol. Hledám Američana, který se tady u vás v hotelu ubytoval. Pokoj 551. Děkuji, jdeme. Tady, pojďte. Nikde tu není. Mizera jeden. Jdeme. To se mi snad zdá. Jak se vede, Georgi? Jak to, že nefunguje automat na led? Pardon, pane? Ten u mého pokoje nefunguje. Hned ho opravíme, pane McKinney. Fajn, díky. Tady je! Zadržte ho! Za ním! Zdoj, gringo! Budete cesty! Hej! Počkejte! Počkejte! Ne, Michel. Musíme se držet plánu. Nesmíme se chovat nápadně, poznali by to. Vydělali jsme miliony dolarů, ale musíme se jednoduše držet zpátky. Já přece nechci komplet nový šatník, lásko. Chci jen jednu malou blůzičku. Ale já jsem a k dal tomu slovo. taky malou Moje sukínku, slovo platí, bylo by to Steve. nápadný, nepřemlouvej mě. Steve. Co? Vzpomeň si na ty lidi, co nás celý život ponižují. Říkají o nás hrozné věci. Třeba, že jsme blbí jako kufr v řiti. Kdo to řekl? Že máme hnusný auto, že máme hrozně ošklivý děti. Jednu blůzu, nic víc, jasný? Nic víc. Nechci, jen něco malého na oslavu. Jen něco malýho. Jen nějakou maličkost a možná něco malýho, něco malinkýho pro kluky. Ne, Michel, nepřeháněj No tak to. Klukům Steve, nic nekoupím. přemýšlej. Musí se naučit, že vánoční dárky nepadají jen tak z nebe. Jen ať si ti smradi zkusí vydělat 17 milionů dolarů. Nevěděli by, jak na to. To je dobrý, fakt, že jo? To je jízda, jo? My ho bereme. Dobrý, vykládáme. Vítejte v Neptunově mušli. Steve Chambers. No páni, v téhle čtvrti bych tě vážně nečekal. Dak, děvko, páni, neviděl jsem tě 20 let od střední. Wow.
Co tady děláš? Bydlíme přes ulici a chtěli jsme jen pozdravit nové sousedy. Vy bydlíte tady naproti? Ano. Pane, jo, zdá se, že se ti vede opravdu dobře. Děkuju. No a v jakém oboru děláš? Jsem teď na odpočinku. Jo, na odpočinku. No, hrál jsem pár let za Cowboys, ale teď už jsem na odpočinku. Dallas Cowboys? Jo. Na jaké pozici? Hrál jsem zadáka. Hlavně jsem se tam naučil všechno o vedení lidí. Bylo mi ctí být součástí tak skvělé organizace. Každou neděli mě to láká zpátky. Jo. Koukni tam a řekni mi, co vidíš. Telefon. Jo, ale co nedělá? Nezvoní. Což pravděpodobně znamená, že je náš skvělý kámoš na jich od hranic v péči mexických federálů. A je v pořádku? Má se fajn, je v mexickém vězení. Není tak hrozný, jak se říká. Má tam dobrou venkovskou stravu, tortily, nachos, frioles. Takový jídlo tady nemáme. Tam je autentický. Sakra. Co mám říct? Musíš to jen v klidu zvednout, zjisti, kde je. Tak jo. A zeptej se na číslo jeho pokoje. Dobře. Halo? Ahoj, Kelly. Jsi v pořádku. Teda chci říct, jak se máš, jsi v pořádku? Není to moc dobrý. Dobrý, jde po mně mexická policie. Děláš si srandu. Musel jsem se zamaskovat, vypadám jako Gene Shalit z Today Show. Zjisti, kde je a co Řekni hodlá mi prosím, dělat. co teď bude. No a kde přesně jsi? Kozumel, ostrov u pobřeží. Kelly, kdy sem přijedeš? Myslím, docházejí mi peníze, potřebuju další, víš? Jestli po tobě jde mexická policie, měla bych být opatrná. Určitě kontrolují letiště. Steven Eugene Chambers. Cože? Odkud? Znáš jeho jméno? Steve Chambers. Poslyš, říkejme mu dál. Gepetto. Co? Ano? Tohle je Gepetto? Takhle jsem si ho nepředstavovala. No jasně, vypadá jako syn Ricka Flaira. Už musím končit. Ahoj, Davide. Kelly, počkej chvíli, Kelly. On řekl mý jméno, víš snad, kdo jsem? Kelly, Ano, jak ho zná? já bych Kelly, to... ty jsi mu řekla mý jméno. Proč bych Může to dělala? vědět Já ten od nevím, tebe, já za to chápeš to? nemůžu. To ale Tohle není je s moje tím vina. sakra. Tak, koho mám zabít? Majku, ne, proberem to později. Ne teď, ne před mýma. Chápu. Je to jeden z nich? Cože? Ne, Majku. Kluci, běžte nahoru. Hned. Majku, něco ti upadlo. Pardon. Můžem přejít rovnou k věci, kámo. Nemusíme jít do mý tajný pracovny nahoře. Tak jo. Ukážu ti fotku toho chlápka, abys věděl, koho hledat. Myslíš, že to zvládneš? Nevím, kde přesně je, tak budeš muset trochu pátrat. Znáš to, že jo? Štvanice mi nevadí. To se vsadím. Až tam budeš, tak buď trpělivej. Dej si na čas. Počkej si na čistou ránu. Okamžik. Ránu? Mám ho zastřelit? Jo, je to snad problém? Ne. Ne, já jen...
Radši používám nůž. Vážně? Nebo pořádně rezavý drát. Na uškrcení. Víš? Mám rád ten boj. Dávám tomu přednost. Rád beru život doopravdy. Už to není tvůj život. Je můj. Je to můj život. Pane Robertsne, jsem z FBI. Vypadáte jako z NBA. Prosím? Už jsem vám to jednou říkal. Nevím, proč ty peníze vzal a nevím, kde je. Chápu jasně. Dojděte mi, prosím vás, pro vodu. Jsem vyprahlá. Dostala jsem příšernou žízeň. Sedněte si na prdel. Chybí 17 milionů. 17! Federální peníze, moje peníze! A já se nenechám okrást. To teda fakt ne. Ne takovým ubožákem. Podívejte se na něj. Vypadá jako dítě Kennyho Rogerse a Kennyho Logince. Na křtěny přišel Kenny G a dorazil ho. A tak to je. Vím, že Gaint měl pomoc zevnitř, jo. Takže víte co? Začněte zpívat. Když nezjistíme, kdo to byl, někoho zabásneme. Víte, kdo to bude? Tenhle chlapík, jo? Hezká fotka. Ve vězení vás budou milovat. Co ode mě chcete? Začněte mluvit. S kým jsi byl blízký? S nikým. Já vím, že to určitě víte. S nikým. S kým jsi byl blízký? Víte to? Počkejte, byla tam jedna žena a ta žena před měsícem odešla. Tak před měsícem. Měla běložský jméno. Běložské jméno. Becky, Suzy, Katie. Kate? Rozhodně Katie. Katie Caramel Corn. Katie ne. Katie Candy. Katie Candy Cane. Katie Candy Cane. Striptérka? Já nic nevím. Katie Candy Cane. Jdu po tobě. A po tvých kámoškách striptérka. Bydlí u vás jeden Američan? Nevím, jak bych ho popsala. Je hodně chlupatý. Malý. Vypadá jako jeden z apoštolů. Bydlí u vás 3 muži, co odpovídají popisu? Dobře, můžu nechat vzkaz pro všechny 3? Díky. A vyřiďte jim. Někdo tě chce zabít. Ano. Ano. Moc krát děkuji. Pojďte, pojďte. Už na vás čekám. Pojďte. Tohle jsou moje zbraně. Vybírejte. Hezké. Prosím, prosím. A co tahle ta? Ne, pane, ta je jen na ozdobu, víte? Nemůžu vám ji prodat s čistým svědomím. Tohle má tajemství. Že? Vy? Nemluvím španělsky. Vezmu si tuhle. No jo, no, přijede sem moje přítelkyně. Chceme se už brzy vzít. Nechci zkazit líbánky. Co to bylo? Jste v pořádku? Hele! Nebudeš utíkat? Steve nechce, abych tě honil.
Cože? Běž! Tak utíkej! To je ona. Jeďte, prosím vás! Nezastavujte! Jeďte! Rychle, rychle! Rychleji, rychle! Ne tak rychle! Doprostřed! Zpomalte trochu, pozor! Jeďte dál, rovně! Davide? Bál jsem se, že tě neuslyším. Jsi v pořádku? Někdo mě chce zabít. Honil mě po celém městě, vypadal jako úchyl. Chce mě zabít. Nevím, jestli už to vzdal. Nevím, co se to tu děje. Davide, mrzí mě to. Stephen spanikařil. Neměl si znát jeho jméno. Já jsem se tě snažila varovat, že něco podnikne. Steve ti řekl, že mě chce zabít? Proč by to dělal, když ví, že se milujeme? To nedává smysl. Popravdě, Steve ti nechtěl poslat žádný peníze. Celou dobu si s tebou hrál. Nevěděla jsem, co chystá. Přísahám. Davide? A co jsi chtěla udělat ty? Já nevím. Myslela jsem, že pojedeš do Mexika, dáš si tam daiquiri s kytkou, poznáš nějakou kočičku a zapomeneš na mě. Ale ty ne. Ne, ty jsi měla být moje kočička. Nevím, co mám říct. Davide, jsi úžasný člověk, vážně si to myslím. Sklapni, Kelly, sklapni! Davide. Říkala jsi mi, že mám být chlap. Ty totiž manipuluješ s lidskýma citama. A já už s tebou nikdy nechci mluvit. Počkej, Davide! No, vida. Už jsi vzhůru. Co se to tady děje? Snažím se dostat do odpadu. Co tam spláchneš? Myslíš sem? Přece tebe. Poslyš. A zaplatím ti, zaplatím. Jo, a kolik máš? Dej to sem. Uvidíme, kolik máš drobných. 5, 20, další 20. Seženu víc, fakt. 48 babek. Seženu víc, To nekecám. nebude stačit, chápej. Jo, je to smůl. Chtěl jsem vyjednávat. Asi to budu muset udělat tak, jak jsem si vysnil. Poslouchej mě, poslyš. Počkej! Klídek. Kam pak bys chtěl jít, ha? Odtud tě pošlu pryč já. O svou cestu se nemusíte starat, pane. Michael McKinney.
Jmenuješ se Michael McKinney. Jo. Michael Aaron McKinney. Jo. Jo. Kruci. Nic mi neřekli. Jmenuju se stejně. Co? Jak? Narodil se z 8.5.61? No, jo. U svatého Františka? Pigeon Forge, Tennessee? Ano, je tam zábavní park. Ty jsi Michael Aaron McKinney. Já jsem Michael Aaron McKinney. Nevím, co to znamená, ale vím, že Bůh nebo vesmír nás zvedl. Jo. Takže mě nerozsekáš? Odpust mi, Michael. Musíš mi odpustit. No jasně. Odpouštím ti. V pohodě. Prosím. Viděl jsi Pas na rodiče? Ten Disneyho film s Hayley Millsovou? Moc povedený, pamatuju si ho. Dvě dívky rostly odděleně. Pak se potkali na táboře a měli z toho šok. Jo. Přesně tak se teď cítím. Jo. A víš, na co teď myslím? Narodili jsme se ve stejný den i místě. Jo. Museli jsme být vedle sebe v porodnici. Jo, to dává smysl. Možná, že jsem se na tebe podíval. Ty jsi otočil a podíval ses na mě. I když jsme měli zalepené oči, něco jsme si tehdy slíbili. Že se prostě jednou najdeme. Jo, to asi jo. Jo. Líbíš se mi, hochu. Jsem za to rád. Jo, to já mám taky tak. Bylo to bezvá. Krásné sny, bratříčku. Slečno Kelly, jak dlouho jste znala Davida? Já nevím, 4 měsíce? Možná 5. A když jste s ním pracovala, zdál se vám neklidný? Ne, ani ne. Nevzpomínám si, já moc dobře ho neznám. Tak Slečno. poslyšte. Vím, že jste 2 chlápci, co dělají těžkou práci. Pracovala jsem tam krátce. Promluvte si s někým, kdo tam hlavně byl v době, kdy David Gaint spáchal ty zločiny. To jsme udělali. A víte, co nám řekli? Zeptejte se Kelly. Byli si blízcí. Dokonce se domnívali, že Gaint k vám něco cítil. Byl do vás zamilovaný. To je šílené. Prosím. Slečno Kelly, je vám dobře? Ano, jen mám alergii. Asi jsem alergická na ty kytky. Na umělé kytky? Ano, je to divné. Omluvte mě na chviličku. Řekla, že jsem chlap?
Kruci, zvedne to někdo? Halo? To je Steve Chambers. Kde jsi vzal tohle číslo? McKinney ho měl u sebe. Kde je McKinney? Do toho ti nic není. Hele, Davide, uklidni se. Ne, ty se uklidni. Otevřel jsem si v Mexiku účet a očekávám tohle. Počkej, Gainte, okamžik. Očekávám 6 milionů za 2 dny právě od téhletý vteřiny. Připadám si jako párek v rohlíku a to vůbec není příjemný. Začínám ztrácet trpělivost. Davide, nevím, co se podle tebe děje, ale já nejsem tvůj nepřítel, jasný? Poslouchej mě. Název banky je Banco Lucho. Jestli tam nebude 6 milionů za 2 dny od téhle chvíle, vzdám se policii a tvoje jméno bude první, který dostanou. Gainte! Die! Woo! Pan Kester má volat sklad. Pan Kester má volat sklad. Máte všechno? Ano, děkuju. Podívejme. U mě by to nic nezakrylo. Mám s tangy velice špatné zkušenosti. Tenhle proužek je jako vlak, co převáží bakterie z jedné vaší dírky do druhé. Příští zastávka kvasinková infekce. Tak tam nepojedu. A co teprve to škrábání? Já u sebe nosím pořád kvalitní ženský krém. Tenhle je můj na předpis. Pořádná tuba. Vagínu vám nevezme. Jen to hrozné svrbění. Děkuju. Radši si ho vezmu s sebou. To jsi ty? Jandis. Davidova milenka z práce. Měl tvou fotku v truhle s výbavou. Ne, to nejsem já. Děvko! Nech mě bejt! Ne, nepustím tě! Je všechno v pořádku? Veme vás do naší restaurace v prvním patře. Ne, můj vagavej, ne, už se nevyrábí. Jsi šílená! Upozorňujeme vážné zákazníky, že za hodinu zavírá. Chtěl bych vybrat peníze. Je to možné? Bohužel tam nic není. Účet je prázdný, pane. Prázdný? Můžete se podívat znovu, prosím? Žádný zůstatek, je prázdný. Cože? Tady Interpol, agent Steve Chambers. Moc vtipný! Na rozdíl od tebe, Chambersi, já držím slovo. Víš, kde stojím? Přímo před policejní stanicí. A víš, co teď udělám? Půjdu se udat! Dělej, jak myslíš, Gainte, příteli, ale nejdřív řekni někomu tady ahoj, drahá. Davide, jsem v pohodě, neposlouchej ho! To stačí, umlčte jí. Jistě víš, že tenhle nádherný hlásek patří Kelly Campbellové. Nechci s ní mluvit, tak co? Vážně. Vím vše o vašem dostaveníčku. Dostaveníčku? Nežvaň, Gainte. Měla zbalený kufry, nakoupený hadry a chtěla odjet do Mexika. Měla letenku do Cancúnu, byla napůl ze dveří. Vážně? Dlouho Kelly Campbellovou neuvidíš, brácho. Bude totiž v mý kůlně jíst psí žrádlo a močit do velký zavařovačky. Dej mi Kelly k telefonu, hned teď! A ještě něco. Koupíš si letenku do Jižní Ameriky. Jasný? Tam u vás je moc horko.
Až se to celý uklidní, tak tu tvou Kelly pustím. Jestli ji ublížíš, tak se fakt naštvu! Máš mý slovo. Nic Kelly neudělám. Nashledanou. Policie! Vyděsil jsem tě, co? No pojď sem, rád tě vidím, no páni. Ty brďo, a jak ti buší srdce, fakt jsem tě asi pěkně vyděsil. Jsi v pohodě? Dusím se. Mám ti přinést něco k pití? Ne, to je dobrý, jen mi trošku zaskočilo. Co tady děláš? Vracím se do státu, víš co, no, mám práci. Vážně? Co budeš dělat? Daňový poradenství. O, fakt? To je hezký, jo. Dělám si srandu, mám další vraždu. Vážně? Tak jo. Znáš to? Jo. Dělám, co můžu. Jo. Prostě, no, povinnost volá. Jo. Tohle bude naštěstí snadný. Vážně? Jo, je to ženská. Dobrý, ženský jsou snazší, to je Mnohem jasný. snazší, moc se nebrání. Aha. Severní Karolína, východ 2. Můj let. Jo, tak fajn. A kam letíš ty? Já se vracím do Ria. Jo. Město velkých zadků. Jo, přesně tak. Ženský tam prý mají obrovský zadky, víš jak, znáš to, ne? Ženský taky, to je fakt. Tak fajn. No, tak dobrý. Přeju ti hodně štěstí s tím. Zabíjení pro prachy? Jo. Děkuju ti. Je to od tebe milý. Měj se, šťastnou cestu. Jo. Jo, Majku. Bůh tě opatruj, znáš to. Počkej! Ty tu holku znáš? Ty znáš Kelly Campbellovou? To se ti snažím říct, je to moje holka. Nemůžu zabít tvou ženskou. Ne, nemůžeš ji zabít. Krocit. Hele. No. Chceš letět do Rio de Janeiro? Chceš si to se mnou vyměnit? Jasně. Haha, jako dvě Hailey Milesový. Ahojky, bílej buzíku. Ze zadu ti to sluší. Kleknout, dělej. Vzdávám se. Bože na nebi! Ale pojď sem. Hej, poslouchej mě, dej si bacha, rozumíš? Se Stevem budou potíže. Běž! Já taky občas umím dělat potíže! Určitě, Steve. Nevystoupil z letadla. Ne. Jedu za tebou. Sledujeme Steva a Michelle už nějakou dobu kvůli té slavné loupeži v Loomis Fargo. Víme o všech jejich bankovních transakcích, divokém nakupování. Vážně? Ale co nemáme, je doznání. Proto jste tu vy.
Hned jak se sem nastěhovali, řekla jsem na rovinu Dagovi, že přišli k penězům nečistě. Katy vždycky pozná, kdo mezi nás patří a kdo ne. Možná jsem snob. Ale paní Jeffcoatová, jste vlastenka. Tak, budeme poslouchat vše, co si se Stevem řeknete. Ať vám pěkně ukáže všechen svůj majeteček, rozumíte? Lichoťte mu, ať cítí, že mezi vás patří. Ať odhalí svá tajemství. Ano. Pane Jeffcoate, dýchejte raději nosem a ne ústy. Budeme mít lepší nahrávku. Samozřejmě. Ahoj, to jsou Jeffcoatovi. Jak se vede? Ahoj. Steve. Máš se fajn? Co? Co je to s ním? Proč vydává tyhle zvuky? To je píšťalka. Co? Hleny mu uschly do tvaru píšťalky. Co? Vážně? Ano. Pojď se mnou, půjdeme dovnitř. Ukážu ti, kde je bar. Tak pojď, jdeme na to. Dobrý den, vítám vás. Zdravím, sousede. To je krásný košík, dejte ho. Dobře, užijte si Neptunovu mušli. This is how we do it. Tohle si vezmu. Počkej, Kejnte. Prosím, nestřílej, mám děti. A vědí ty tvoje dětičky, že jsi špinavej lhář? Ještě jsem jim to nestihl říct. Davide? Davide, řekni něco! Jo, jsem tady, kotě, ničeho se neboj. Davide, jak jsi mě našel? Tvou vůni cítím všude. Oh. To jsou ale levný dveře. Vydrž mi! Brouku, příště napočítej dobří! Vítám vás na našem prvním večírku. Děkuji vám, Božínku. Vytvořili jsme malou montáž na oslavu našich úžasných 2 měsíců tady. Děkujeme, že jste přišli. Steve, on všechno zkazí. Hele, co to děláš? Jsi sjetej? Myslíš, že je to vtipný? Není! Je tady! Kdo je tady? David Gaint je tady! Ronny, sklapni! Jsem tady, ty zmetku! Čau, Steve! Začal jsi se špatným... Ty! Steveovo BMW zabije tě. Jo, ať to zkusí. Moje Geo, ne! Trefa! Srdce mi buší 300 km v hodině, i když jedeme 70. Davide, opatrně! Drž si prsa. Co? Někdy je jediná cesta ven. A to skrz. Ne, Davide! Mám tě! Pojď sem, Gainte!
Doufám, že nemáš otřes mozku. Chci, aby si zpamatoval každou vteřinu téhle nakládačky. Proboha, Steve, respektuj mě trochu. Respektovat? A proč? Já jsem mozek celý té loupeže. Mozek? Myslíš, že jsi mozek? Davide, něco si na věky zapamatuj. Nikdy jsi nebyl víc než jen poslíček. A kdybych měl víc času a víc pamlsků, vycvičil bych psa, aby ty peníze přivez. Kdo vymyslel celý plán? Já, Steve! Kdo vybral peníze? Já, zase Steve! Kdo poslal McKinneyho do Mexika, aby tě zabil? Já! Mám tě. Jo, Steve, všechno je jasné. Půjdeš sedět. Jak to zvládáš? Docela to ujde, myslím. Nastupuju do výkonu trestu zítra. V Butnerlavu nebo tak. Slyšela jsem. Já budu ve federální věznici v Aldersonu. Vyloupil si kvůli mě banku. Kvůli tobě bych vyloupil 1 000 000 bank, Kelly. Vážně. Klidně i pohřební ústav. Asi tam není moc peněz, ale rozumíš mi. Něco si slíbíme. A co? Až budeme ve vězení. Necháme si ofinu. Doufal jsem, že to řekneš, Kelly. Slibuju. Budeš mi chybět, Kelly. Ty mě taky. Kelly mi psala do vězení každý týden. Strávil jsem tam 7 let za polovinu na loupeži. Starý David Gaint by se bál jít do vězení. Spousta chlapů tam sedí za vraždu. Ale nový David Gaint byl připravený se pochlapit. Naštěstí to nebylo třeba. Ukradl jsem víc peněz než kdokoliv jiný v dějinách. Byl jsem legenda v lochu. I ve svým městě. Další otázka. Prosím vás, je to pravda, že stále postrádáte 2 miliony? Další. Byl jsem legenda v celé zemi. Byli zatčeni pachatelé té největší bankovní loupeže v dějinách naší země. Podle FBI ukradl bývalý řidič David Gaint 17 milionů dolarů. Největší loupež všech dob. Přes 17 milionů dolarů. Ale přes 2,5 milionu dolarů ještě nebylo nalezeno. Vyloupit banku a mít peníze, to není klíč ke štěstí. Ale jedno vím. Dokud v životě neriskujete, nezjistíte, kdo jste. Majku? Ty máš teda háro? Jo, já vím. Jo, tak to vidíš. Říká mi to spousta lidí, jo. Jo, je to hezký. Děkuju, vážím si to. A to tvoje auto, taky moc hezký. Jo, to teda jo. Cadillac z roku 1974. Kdo to kruci je? Nevím, jak se jmenuje, ale mám všechny jeho zuby. Kruci. Proto lidi nemají běhat kolem věznic. Nastup, jedeme. Tak, pane McKinney, kam to bude? Chci jet za svou Kelly. No,
Hned jak si venku, chceš si užít. Loupež v Loomis Fargo dodnes patří mezi největší loupeže peněz v historii Spojených států. Steve Chambers strávil ve vězení 11 let. Nyní je majitelem fitness centra. David Gaint si odseděl 7 let. Nyní vede pohodlný život na Floridě. Občas pracuje jako filmový konzultant. Z ukradených 17 milionů dolarů se téměř 2 miliony dodnes nenašly. V českém znění Tomáš Racek, René Slováčková, Bohdan Tůma, Zdeněk Mahdal, Regina Rázlová, Tomáš Juřička, Dana Černá, Jakub Sajc, Jana Mařasová, Zbyšek Pantůček, Petr Burian, Ivo Novák, Jitka Moučková, Pavel Dittert, Petra Jindrová, Vladimír Kudla a další. Překlad Barbora Knobová, dialogy Pavlína Dittertová, zvuk Antonín Němec, režie inženýr Jiří Brouzdal. Pro Magic Box připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska.